pěkné a myslím si, že Vendula má radost. Monika Míčková skončila druhá, Nela Radiměřská třetí a z dalšího titulu se možná trochu nečekaně znovu radovala Iva Mendlíková. Viděli jsme, že v několika momentech Iva Mendlíková raději obětovala obtížné chycení, aby se vyhnula velké chybě. Vyplatilo se, znamenalo to její druhý titul na tomto mistrovství. Tak tato sestava s míčem v Ivinem provedení byla opravdu velice elegantní. Možná škoda toho, že se vzdala svých risků. Možná, že jistota je jistota a myslím si, že zase příště zkusí chytnout míč tak, jak opravdu má podle svého zápisu, ale sestava velice krásná.